Dáša, chytáš rybičky. Tak, chytíš rybičku. Je, a do košíku ji dáme. Dáme ji do košíku. Tak, a další. Ještě jednu rybičku chytím. Raka chytíme, jo. Jo, a do košíku. Tak. A ještě další chytíme rybičku. A ještě. Ta už jako je, jo. Ta už jako je. Tak, chytíme rybičku. A do košíku s ní. Tak. Ještě tam máš rybičky. Jde to, tak ještě to zkus. Ukaž, jak stojíš.